takhle hezký byt jste ještě určitě neviděli. Počkejte na konec a dozvíte se cenu. V exkluzivním zastoupení majitele vám nabízíme designový byt, který bezesporu splňuje požadavky i velmi náročných zájemců. Bytová jednotka s dispozicí 4KK byla vystavěna v roce 2018 na zakázku a společně s velkorysou výměrou 135 m2 a terasou 34 m2 vám nabízí komfortní bydlení. Precizní provedení bez kompromisů, špičkové materiály a nadstandardní vybavení. V bytě jsou položeny vinylové podlahy a podlahové vytápění. Na koupelnu a toaletu byly použity velkoformátové obklady a keramika značky Laufen. Plastová okna jsou trojsklem a předokenní automatické rolety jsou samozřejmostí. Terasa je orientovaná na západní stranu a má modřínovou podlahu a celoroční výřivku. Součástí prodeje i některé vybavení. Za zmínku ještě stojí i kuchyňská linka na míru. K nemovitosti náleží i sklepní prostor 37 m2, jeho součástí je i garzonéria s kuchyňským koutem, sprchou a toaletou. V neposlední řadě